No tak, Fontaine. Nemůžeš se schovávat věčně. A jsi dobrá. Arte, už tě napadlo, že se Fontaine nechce nechat najít? Krátce. Zní to nepravděpodobně. Vím, že to jsi, Fontaine. Ale tady ne. Mami, vzdávám to. Kde je Fontaine? Jsme po dvoru, Arte, nemůže být daleko, ne? To jo, ale neviděl jsem ji už od rána. Takže se ti po ní stýská. Cože? Ne! Fuj, ale jen tak mezi námi. Vím, že má nějakou tajnou místnost. Nemůžu to ani potvrdit, ani vyvrátit. Fontaine má právo mít trochu soukromí, pokud chce. Od kdy? Kde je Jeffrey? Není tu moc míst na schovku, ale je to největší ponorka na světě. Fontaine? Jsi v roveru? Fontaine? Huh? Fontaine? Už můžeš! Divné. Hele! Bile, slyšíš mě? Kajko, co děláš v roveru? Nemůžu ho ovládat. Je, au! Kajko! Slyšíš mě? Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. Tuhle práci děláme již celé generace. Ostatní vzlížejí ke hvězdám, ale my víme, že v temnotě pod námi září nekonečné množství záhad. Některé z nich čílejí v mozích, která dávno zmizela v mýtech. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci a zkoumáme hlubinu. Arolax volá Rover, ozvi se, Rovere. Bile, dneska nemám dobrý den. Kajko, co se stalo? Máme porku. Rameno mě vyhodilo v roveru a ten mě pak vzal na projišťku. Dostaneš se k rytíři? Už jdu. Tati, mohl bys... Promiň, Ante, napřed musím něco vyřídit. Jenže já... Kde ho mám? Hned se vrátím. No. Fontaine, takhle to nejde. Ať chceš udělat cokoliv, mě teda nenapálíš. Kde je? Jenom jsem si půjčila FM mikron. Fontaine, to je nepřípustné, Jeffrey. Napřed vezme můj zub v horvaně, potom model příšery kaiju a nakonec zmizí Gooper Dooper. Můj Gooper Dooper, Jeffrey, je to na tobě, malý příteli. Prohledej celou loď. Mohl bys trochu přidat, Jeffrey? Budu u tebe za minutu, Kajko. Tak dělej, zapni se. Já teda nikam nejdu. Soustřed se. Když to dokáže Ant, tak ty taky. Otevři se, Sezame. Abrakadabra? Ant přece nemůže být jediný, kdo to dokáže. Jdu si pro tebe, Fontaine. Kde jsi? Přímo za tebou. Co? Jsem Phantom, Ante. Jsem ninja. Proč se schováváš? Možná proto, že chci mít kousek svého prostoru. Ale proč mi bereš věci? Jenom proto, abych si s tebou pohrála. Cože? Ale no tak. To ne. Katko, jsem tady, ale kam to půjdeš? Bile, tahle věc se řídí sama. Ja? Kajko! Prse! Tohle není porucha.
Jeffrey, neprohledal si Aeonax. Vy, Jenny. Přiznávám, že jsi mě trochu zklamal. Možná chci až moc. Konec konců, proč posílat rybu, aby odvedla práci Fingeru? Tak, moje věrná a poslušná technologie. Potřebuji 3D mapu celé téhle lodi. Najdi moji sestru. Co tím chceš říct, že se řídí sám? Chci říct, že já to nedělám. Buď opatrný, Vyhle. Zpomalím tě. Vyhle! Co to dělá? Já nic nedělám. Jak on by byl živý. No tak. Je, co to bylo? Jo, děkuji, Fingery. Můžeš utíkat, ale přede mnou se neschováš, Fontaine. Kante, Fontaine, potřebujeme pomoc. Co se děje? Robert se úplně zbláznil. Jestli ho nezvládneme, tak je s námi nejspíš konec. Už jdu. Fontaine, ať si vezme važinového rytíře. Jasně. Můžeš ji najít? Neodpovídá. Však já ji najdu. Brzy jsme u vás. Mám tě! To není tak přesně. Teoreticky, já mám tebe. Alfeus, co jste provedl s naší lodí? Vím, že je nevychované přijít bez pozvání, tak tomu můžeme říct invaze. Jsem si naprosto jistý, že na invazi potřebujete víc lidí, Alfe. Nemám rád noh sled. Je to z minulého tisíce lidí. Aronax volá rover. Vydrž, Vile. Mám na vybranou? Takže... Rover se nedá kontrolovat. Věrný otec se za ním žene, protože si je jistý, že je to porucha. A pak se stane něco horšího. Máte v tom prsty. Nebudy neexistují. Nechodím na pomoc. Jen vše zhoršíš. Věř mi. Snažíš se vevnitř vše zničit? Snažím se přerušit proud. Dobře, tak nič rychleji. Vezmu si defemikron. Potřebuješ tvrzenku. Takže jste teda nenašel, lemury. Nalezl jsem 10 míst, která s ní souvisí víc než vy. Řeknu ti pravdu. Už mě nebaví, jak za mnou pořád plujete. Vždycky se objevíte tam, kde nechci. Tak mám návrh. Zůstaňte doma. Vezmu si efemikron. Nebudete mít s čím hledat. A ta žárovka potřebovala vyměnit před 3 dny. Dveře od mikrovlnky jsou už 20 minut otevřené. A včera ti Kajko řekla, abys to uklidil. Jak to všechno víte? Obešel jsem váš bezpečnostní systém. Všechno jsem stáhl na hard drive svojí ponorky. Ale to poslední jsem hádal. Já vím. Jsem fakt dobrý. Ale vypnulo jsem i životní funkci. Výborně. Jak to mohl udělat? A udělal i něco dalšího. Ante, Fontaine, slyšíte mě? Ante, Fontaine! Mami? Ante, poslouchej, někdo sabotoval rover. Jo, Alpheus přepadl Aronax. Je jen jeden a přesto to nazývá invazí. Vidím, že se těšíte dobrého zdraví, paní Nektonová. Alfe, jestli se jim něco stane, tak za to draze zaplatíte. Matky, tak citlivé. Já to vyřeším. Musíme se vrátit. A já budu potřebovat vzduch. No jo. Fontaine vzala efemikron na naši domovskou základnu. Tam teď je. Zpátky. S Fontaine. A já neřeknu, kde domovská základna je. Právě získávám soudřebnice, Alfie. Říkám, že jsem stáhl všechno. Tím myslím opravdu všechno. Včetně vaší domovské základny. Nelouvej se, Ante. Cože? Mami? Tati? Fontaine, jsi v pořádku? Je tu Alfeus. My víme, snažíme se dostat zpátky. Zpátky? A kde jste? V žádném případě tam nevlezu. Mám ti připomínat, že tvým rodičům stále hrozí nebezpečí.
Tak jo, pomozte jim a pak půjdu s vámi, ale moji rodiče musí být v bezpečí. Mario, deaktivuj anulaci roveru, prosím. Anulace byla deaktivována interně. Mami, tati? Ario, zneškodni Antu v komunikátoru. Už mě nebaví předstírat, že máš na vybranou, Ante. Pojď se. Ty... Stáhni přístupovou chodbu, Ario. Stáhni přístupovou chodbu. Počkat, to nemůžete, vždyť potopíte Aronax. O to právě jde. Potápím ho. Ne!